nejbližší dosmrtil a následně přišel do nejbližšího kuku, který usmrtil své z místa a potom odešel na místě vše naaranžoval tak, jako by se měli na to obyčejné přepadení. Smutně se tam nějaké finanční hotovosti a z místa odešel a odjel zpátky do Brna. Ale potom, když přijel s kamarádem, tak jak běžně jezdíval, tak poté v těch nočních hodinách zpátka na sobotu oznámil nalezení matek a matky a bratra. Potom to teda všechno bylo, jak jsem vám již říkal, byl obviněn ze spáchání zcela závažného zločinu, vraždy spáchaného po předchozím uvážení nebo s předchozím rozmyslem spáchaného na dvou a více osobách, na dvou osobách. Říkám, rozhodl bych skutkovou podstatu trestného činu a kvalifikaci doplnil a i s úmyslem získat pro sebe na proto majetkovou prostě. To vyvolení bez toho důvodu, z toho, že si na místě přesvědl teda finanční hotovost, kterou tam našel. On se v rámci i vyšetřování, to znamená i po zahájení trestního stíhání, opětovně doznal, vydal nám vražení, vydal nám oblečení, které měl na sobě druhé vraždy a z naší strany byl poté podán podmět na zemí a vzadí do vazby. Předpokládám, že na zemí zasedání již proběhlo dneska v ranních hodinách, nevím, o výsledku. To dokážu předpokládat, pokud byl odsouzen po uznání, je ohrožen trestné odnětí svobody na 15 až 20 let, případně na výročení trestné. Věk 25 let, doposud osobně netrestaný. Děkuji, nějaké vaše otázky? Chtěl se zeptám, jestli naplánoval si to, jestli tušíte nějaký motiv, nebo proč vůbec to uvedl? Motiv on nám uvedl, popsal nám ho, já ho nechci v tuto chvíli přesně specifikovat, protože bude to jedním z hlavních předmětů toho dalšího vyšetřování, aby se myslel, jestli ten motiv nebo to, co nám uvedl, se zakonává na pravdě. Můžu to v tuto chvíli říct, že to popsal jako nějaké osobní, ano, ne osobní spory, spíš nějaké rodinné spory, takový asi opak, nějaký osobní spory. Je pravda, že ten jeho bratr, tak jak máme prvotní šetření, ta informace není ověřená, pravděpodobně trpěl nějakou silušení rukou, byl doma, matka se o něj starala, pečovala matky, takže toto jsem to právě jeden z důvodů. Nechci to teď úplně v tom rozvíjet nějak do detailu, protože to je informace hodně detailní, hodně čerstvá a my si musíme to tady dělat. Děkuji, další otázka. Tak bych to asi nepojmenoval, já to nechci nějak popisovat, každopádně. Pan se zasadil větší množství